pohltí hokejová sláva. Dres Petra Lešky půjde za pár minut ke stropu tamního zimního stadionu. Vyřazena ze sady Beranů bude také jeho 19. Majitel dvou titulů se dočká při utkání se Spartou. Bude se bojovat ale také o extraligové body. Ševci nabrali velmi dobrou fazonu a mohou pokukovat třeba i po elitní šestce. Sparta je stále vysoko, ale naposledy dostala 8 gólů. Souboj tradičních rivalů ve slavnostním hávu. PSG Berani Zlín, HC Sparta Praha. Moderátorem zápasu je Jan Homolka. Komentátory duelu Jan Velard a Libor Basík. A reportérem u ledové plochy Jan Hrabal. A teď už rozhovor našeho reportéra Jana Hrabala s Davidem Noskem. Zkušený obránce David Nosek otevřel skóre dnešního utkání se Spartou. Davide, ale nemohu se dnes nezeptat, jak sám zamlouval úvod a slavnostní vyřazení dresu Petra Lešky. Já myslím, že to bylo hodně povedený, že ten ceremoniál byl pěkný a myslím si, že Petr Leška si to za to, co tady odvedl ve Zlíně, určitě zaslouží. Jakou je pro vás motivací ten dnešní zápas ve slavnostním hávu? Podle tempa v první třetině to vypadá, že máte v bruslích rakety. Samozřejmě, když je takovýhle ceremoniál, takováhle významnější akce, tak samozřejmě ten zápas chceme dvojnásob vyhrát a udělat Petrovi Leškovi radost. Za chvíli nám začne druhá třetina. Dá se vůbec tak pekelné tempo vydržet po celý zápas? Já doufám, že ho udržíme, protože jsme tím dostávali Spartu pod tlak a vynutili jsme si hodně přesilových her. Doufám, že to vydržíme tak do konce zápasu. Davide, díky za rozhovor, přeji hodně štěstí a já předávám slovo komentátorům Liboru Basíkovi a Honzovi Vyvalartovi. Jdeme na druhou třetinu. Díky, Davide, díky moc. Naproti tomu šel už 14krát v letošní sezóně Jan Košťálek a toho vyspovídal po druhé třetině náš reportér Jan Hrabal. Spartianský obránce Jan Košťálek svým 14. gólem v sezóně snížil manko na ledě Zlína na 1-2. Vraťme se nejprve k té trefě, jak je důležitá. Padla těsně před koncem druhé třetiny a vy žijete do té třetí. Tak myslím si, že to je důležitý dát góla tak a před koncem do odchodu do kabiny. Je to pak už jenom o jednu střelu, může se stát cokoliv a určitě nás to nakopne. Hlavně v té první třetině vás Zlín výrazně přehrál, přestřídal, byli jste pod tlakem. Jak je těžké krotit to zlínské nadšení směrem dopředu? Hrajou skvěle dneska. Hrajou hodně rychlej hokej. A my si to tam docela komplikujeme. Nehráme jednoduše, takže jim dáváme docela dost šancí se tam udržet u nás pásmu. Na druhou stranu Vladimír Ružička nastřelil tyč. Vy se dostáváte do těch šancí. Co musíte zlepšit do té třetí třetiny, aby třeba ten zápas po ní ještě pokračoval? A musíme se tlačit víc do jejich brány, hrát u nás jednodušeji, zdávat to od nás pryč a snažit se založit dobrý útoky a tlačit se do té brány. Honzo, moc krát děkuju, přeji hodně štěstí nejen do třetí třetiny. Díky. Další hodnocení teď od spartianského kouče Uvého Krupa. Sparta prohrála druhý zápas v řadě, tentokrát na ledě Zlína. Hlavní trenér Uwe Krupp. Mr. Krupp, how can you comment tonight's game? You lost second game in a row. What was happened tonight, especially in the first period? I thought in the first period, Zlín had a really good start. They had great energy and when we had the puck, we were trying to be way too complicated. This is a game that we were prepared to play straightforward in straight lines and turn the defense. And I think we were trying to go play east-west, try to make pretty plays. And the first period was really, there was all Zlín. I thought the second period we changed our game a little bit. The guys started putting pucks deep, and I felt better about the second period. You know, that's when you're going to need a break to get back in the game. In the third period, I thought we played good. We played a good period. We made one mistake. And in these games, at this time of the year, there's not a lot of room for mistakes. And we made one, and Zlín capitalized on it. And that was pretty much an early decision in the game. But I thought the second and third period we played well. The first period was not the way we planned to play. That's why we didn't win. You want to forget on this game, and you play next game tomorrow against LAS Pardubice. Is this fact helpful for you that your guys can quickly forget on tonight's game? Well, I think everybody's going to be upset. You know, I think the players they realize that
you know, in the, especially in the first period, we were not ready to answer the bell the way we need to do it. And tomorrow, you know, we don't have a lot of rest. We got a bus ride back, and we'll be ready to go. It's going to be a very difficult game against. Part of it's the Loves playing against us, and they, you know, they always do a good job. They come out with lots of energy, and tomorrow we got to be sharp. Mr. Krupp, thank you for your interview. Good luck. Thank you. Uwe Krupp samozřejmě zmínil tu velmi brutálně špatnou první třetinu, která rozhodla. Tam Zlín nastoupil s energií, výborně odstartoval, Sparta hrála komplikovaně, bruslarsky byl Zlín jasně lepší, Sparta vůbec nestíhala. Druhá třetina už byla lepší, Spartané se podle Uweho Kruppa drželi více na puku a také se dostali po povedeném breaku na kontakt. Ve třetí třetině to od Sparty podle kouče nebylo zas tak špatné, ale jedna chyba na modré čáře, individuální věc a od té doby už bylo rozhodnuto. Zítra Pardubice, Sparta nemá moc času na odpočinek, hráči sednou do busu a zítra odpoledne se hraje proti Pardubice. Dnes byl mentálně připraven určitě ten zlínský tým a hodnocení teď uslyšíme také od vítězného kouče Roberta Svobody. Kouč vítězů, Robert Svoboda, jistě šťastný po dnešním utkání. Pane Svobodo, kredit vašemu týmu. Vypadalo to, že vám zápas šlapal od první do poslední minuty. Jak jste spokojen? No teď už jo. Vstup do utkání se nám podařil, ale málo jsme z toho vytěžili. Přesilovky pod tím dojmem, co se nám podařilo minulý kolo, jsme hráli moc na krásu a málo efektu z toho bylo. Sparta se pak dostala do zápasu tím, že dala kontaktní gól a nebylo to zadarmo. Třetí třetinu měla tlak, ale myslím si, že jsme si zasloužili za ten předvedený výkon, že vyhrajeme. Troufnu si říct, že 2-1 po dvou třetinách bylo málo pro vás vzhledem k počtu střel, k počtu šancí. Pramenily z toho vaše obavy právě vzhledem k třetímu dějství, aby se ten zápas neskomplikovali? No samozřejmě, že ano. My jsme o tom mluvili, že se to bude lámat. Když dáme třetí, tak už to bude dost blízko. Pokud se Sparta zvedne tím, že dá gól, což bylo, tak samozřejmě bylo jasné, že to bude ještě hodně napínavý, což taky bylo. Ale s dobrým koncem. No. Vašemu týmu se daří. Vyhrál jste čtvrtý zápas z těch posledních pěti a útočíte na první šestku. Kde byste hledal největší příčiny toho, že se Zlín vrací nahoru a že se vám tak daří? Tak určitě je to produktivita, že dáváme dost branek a tím právě ty utkání jsme schopni získat povětšinou, ale tohle je hlavní důvod, že ta produktivita vlastně vytáhla ten tým nahoru. Což je jako když podíl všech hráčů. No a Kaša v bráně, tak o tom nemluvím, to je jako, to už bereme jako když jsme rádi. Pane Svobodo, díky za rozhovor a hodně štěstí v dalších utkáních. Díky moc, mějte se hezky.